Nejstarší říše světa Část 26. V minulé části jsem vylíšil snad nejhorší porážku Gája Julia Cezara v životě, kterou mu uštědřila konfederace galských kmenů, vedených kmenem Avernů v čele se skvělým vojevůcem Vercingetorixem. Většina vojevůců by se po ve které by jim hrozilo naprosté vybití jejich armády, stáhla a odpoutala se od nepřátel, aby svou armádu opět posílila nebo se z dobývání území stáhla na odpočinek. Cezar byl jiný, naprosto výjimečný. Po prohlené bitvě u Gergovie sice utekl i se zbytkem svých legií, ale na odchod z Galie naprosto nepomýšlel. Naopak, začal své legie mohutně posilovat. Diplomatickým jednáním s gálskými kmeny jejich jednotu rozštěpil a byl opět plně bojeschopný. Na druhé straně se gálský vojevůdce Vercingetorix domníval, že římané jsou na pokraji dokonalé zkázy a proto, když se od Cezara odklonil další z gálských kmenů, byl to kmen Haedů, napadl římany znovu, aby je z Galie definitivně vyhnal. Jenomže snad z dojmu drtivého vítězství u Gergově opustil svou moudrou a rozvážnou strategii a napadl Římany v otevřené bitvě na rovinatých pláních, kde se projevila obrovská síla římské těžké jízdy a galové tak byli s velikými ztrátami poražení. Znova se ukázala jedna staletím prověřená pravda, že jakmile vojevůdce opustí rozváha, je, jeho, je to jeho nejrychlejší cesta v boji proti mnohem silnějšímu nepříteli, vedoucí k jeho vlastní zkáze. Po porážce prchající jednotky Galou i se svým vojevůdcem se stáhly do velmi silně opevněné pevnosti Alésie. Vercingetorix věděl, že za ním římané nepřijdou a proto pevnost co nejvíce opevnil a zásobil vším potřebným. Nemýlil se. Cezar k alézii přitáhl a oblehl. Následovala rozhodující bitva právě u této pevnosti a my se spolu nyní na bitvu u Alézie podíváme. Bitva o Alézii se odehrála v září roku 52 před naším letopoštem u jednoho z největších galských opit. Bylo, bylo, to vojenské a obchodní středisko galského kmene Mandubíů. <těk> Cezarovi v této bitvě pomáhali ho skvělý velitelé Marcus Antonius, Titus Labienus a Gaius Trebonius. Proti ním stal hlavní vůdce galské konfederace Vercingetorix, kterému pomáhali další kmenoví náčelníci a válečníci. Byli to Vergasilaunus a další čtyři kmenoví vůdci, jejichž jména nejsou tak známy. Již jsem říkal, že Vercingetorix obléhání předpovídal. A proto se v maximální míře snažil opevněné opidum předzásobit, Doufa je, že César od velmi dlouhého obléhání upustí. Alezia byla impozantní pevností. Opidum bylo podle současných archeologických poznatků situováno na poměrně vysokých výčinách poblíž dnešní řeky Bren. Cezar byl skvělý statek, to je bezesporu. Věděl, že pokud by zaútočil na pevnost přímo, byl by pravděpodobně poražen, odražen a to s velkými ztrátami. Proto přistoupil na jinou taktiku. Nechal vybudovat kolem celého Alézia opevnění v délce 15 kilometrů. Bylo to v skutku impozantní opevnění, protože bylo složitou sítí celkem 23 pevností, sedmi táborů a dobývacích věží vzdálených od sebe 25 metrů. Toto složité opevnění kolem celé pevnosti mělo za úkol odříznout gali od zásobování. To bylo vždy největší slabinou obrany pevnosti. Další přístupová cesta k pevnosti byla západně od ní. Zde nechal Cezar vykopat dva hluboké příkopy, pět metrů široké a vedle sebe. Vnitřní příkop byl pak naplněn vodou a zemina vykopaná při hloubění obou příkopů byla použita k výstavbě vysokých a strmých náspů, na kterých byly ještě vystavěny dřevěné palisády, pod kterými byly do země zapuštěny špičaté kůly s velmi ostrými špicemi. Je samozřejmé, že budování takto masivních opatření a opevnění kolem celé pevnosti trvalo velmi dlouho. Ale stejně samozřejmě je, že na to galové nekoukali spoza hradeb jenom tak. Po celou dobu výstavby opevnění byly římané gany napadáni a bitky byly na denním pořád. Galové se snažili prorazit blokádu a přivést posily. Musíme si uvědomit, že o tom, co se děje před Alezí, věděli jen nejbližší galské kmeny a ty byly již římany zcela spacifikovány. Vzdálenější galské kmeny o tom, co se děje za hranicí několika denního dojezdu na koni už vůbec nevěděli. A proto se Galové z Alezia snažili prorazit a přivez další kmeny na pomoc. Nakonec se to přece jenom části gáského vojska podařilo a proniklo, byť s velkými ztrátami, přes blokádu a vojáci, kteří unikli, se rozděli do okolí pro pomoc. Cezar poznal, že by se dostal do dvojího ohně, pokud by nic dalšího nepodnikl. A proto nechal vybudovat pro eventuální útok galů zvenší další pás opevnění, tentokrát bylo uspůsobeno právě útoku zvenčí. Toto druhé opevnění bylo od toho prvního vzdáleno 400 metrů a měřilo celkem neuvěřitelných 21 kilometrů. Aby se legie mohly mezi různými body rychleji pohybovat, bylo celé území mezi opevnění, opevněními pokryto vybudovanými silnicemi. I když měl Cezar velké vojsko, na tak ohromném území nebylo schopno pokrýt každý jeho metr. Proto ony silnice kvůli rychlému přesunu jednotlivých jednotek. Vercingoterix viděl, že to s pomocí zvenčí nebude tak snadné. A proto ve snaze ušetřit zásoby jídla pro vojáky vyhnal všechny děti a ženy z pevnosti na pospas římanům. Tvrdil, že pro ně bude otroctví lepší, nežli okamžitá smrt. <těk> na druhou stranu se domníval, že množství dětí a žen bude muset Cezar nějaký čas živit, než je odešle s eskortou do otroctví. Ale jelikož se chodilo pěšky, což trvalo dlouho, musel by nové otroky na cestu zásobit i potravinami, kterých ale také neměl nazbyt. I když jeho legionářské k tomu účelu vzniklé oddíly denně vyráželi drancovat okolí, a později zajížděli i poměrně dost daleko, jen aby sehnali zásoby pro obléhatele. Jenomže Cezar na tuto taktiku galů s těmi ženami neskočil. Ponechal všechny ženy a děti mezi oběma hradbami, tedy mezi hradbami Alézie a svým opevněním. Nezabil je. Nic takového nedělal. Byl to chytrý chlap. Nechal je prostě mezi hradbami bez jídla i pití. Samozřejmě se odtud nesl obrovský nářek dětí i žen, které neměly co dát dětem, dětem i sobě najíst a napít a Vercingoterix jejich nářku podlehl. Konečně byly to galské ženy a děti. Po několika dnech je zase vzal zpátky do opida. <kly> po tři měsíce probíhaly výpady obležených galů proti římanům, a po celou tuto dobu se do pevnosti nedostali žádné zásoby potravin. Až během třetího měsíce obležení dorazila pomocná galská armáda pod velením vojevůce Komia. Tento náčelník byl taky zajímavou osobností. V roce 57 před naším letopočtem se náčelník Komius s celým galským kmenem a přidal k Cezarovi. Během času ale poznal věrolovnost římanů neboť ti jeho kmenu slíbili klid bez drancování, což ovšem nikdy nedodrželi. Komius s radou starší začali uvažovat o přeběhnutí k galské konfederaci. Tehdy v jejich okolí působil v čele římských legií vojevůdce e, Titus Labenius. Ten se od galských zrádců dozvěděl o zvažování Komia o přeběhnutí zpět gegalům, galům a rozhodl se Komia zajmout a zavraždit. Labenius protok a, a, kre, a trebatum vyslal legie pod vedením vojevůdce Gaia Volun, volen, Volunsenuse a ten za Komiem poslal skupinu centurionů s plánem její zavraždit a přitom to svést na jakousi nešťastnou náhodu. Komius však byl zachráněn spolubojovníky z jeho kmene ale při pokusu o vraždu byl těžce raněn. Od této chvíle se stal zarytým nepřítelem Římanů a proto později přispěchal na pomoc obležené Alézie. Velikost této jeho armády se různí podle jednotlivých autorů, ale řádově měla statisíce galů ve zbraní. Komiovi se podařilo propašovat zvěda do pevnosti Alézia a poté okamžitě domluvit se a okamžitě na Římany zaútočil přičemž jeho útok byl podpořen výpadem jednotek z pevnosti. Začal krutý boj pěšá. S legiemi to vypadalo velice zle. Byli tísněny z obou stran a jejich řady se začaly rozpadat. V posledním okamžiku se Cezaro rozhodl do bitvy poslat těžkou germánskou jízdu a to i přes velmi nepříliš nevýhodný terén. Na Gali zautočili jak Germáni, tak i římská jízda opět ze dvou stran a podařilo se jim rozvrátit jejich linie, k čemuž opět napomohli sformovaní legionáři. Jednotky Komia utekly. Jednotky z Alézie se opět vrátily pod kryt hradeb. Pokus o osvobození pevnosti se tak nezdařil. Jenomže se nevzdali. A následující noci opět zautočili zvenčí i zevnitř, tedy galové. Podařilo se jim na několika místech rozvrátit římské řady, a situaci tehdy zachránil sám Cezar, když se vydal osobně v čele své gardy do riskantního protiútoku. Cezarova přítomnost v nejprudší řeži vyburcovala legionáře k naprosté a nevýdané zuřivosti. Bez ohledu na vlastní život se z Gali rvali <kly> za ohromných vlastních ztrát, až jejich odpor zlomili a jejich řady, tedy galské, naprosto rozvlátili. Galové tedy opět prohrál. Jelikož už v pevnosti dávno došly potraviny a lidé měli jen velmi omezené dávky, poznal Vercingetorix, že se Římanům neubrání a obnovit zásobování se mu nepodaří. A tak následujícího dne vyjel sám před hradby a vzdal se. Byl odvezen do Říma, potupně veden na fórum románům, sedm let krutě vězněn a poté byl veřejně rituálně zardoušen. Následky této prohdy, i když římané pevnost Alézia nedobily, tak fakticky znamenali zhroucení celého galského odporu proti římanům. Během následujících dvou let byla již celá Galie pod Cezarovou kontrolou a na několik dalších staletí se stala součástí impéria Románum a byla romanizována. Sloužila pak jako bezpečná základna pro expanzie do Británie a proti Germán. Vercingetorix se stal prvním francouzským národním hrdinou a jejím do dodnes. Gaius Julius Caesar se stal faktickým vládcem velkého území Gálie a stal se pro ostatní dva členy triumvirátu velmi nebezpečný. V roce 49 před naším letopočtem pak senát Cezara vyzval, aby se zdal svého konzulství, Neuposlechl. Sebral ještě více vojáků, čímž posílil své legie, překročil hraniční řeku Rubikon a vytáhl naří. Tím začala občanská válka proti Pompejovi. A možná se zeptáte, co bylo s třetím členem tri Triumvirátu s Boháčem Krasem. Ten v té době byl již čtyři roky mrtvý. V roce 53 před naším letopočtem totiž padl v bitvě u Kar během tažení proti Partům. Podívejme se na to. Zatímco probíhala válka v Gálii, Řím nezahálel ani na jiných místech Evropy a všude se snažil vojensky místní státečky a národy porazit a zcela si je podmanit. Tehdejší parská říše byla příliš mocná a nacházela se na území dnešního Íránu. Tehdy tam vládl král králů, Orodest II., který měl skvělou armádu v čele s vojevůcem Súrénem. Na druhé straně byl Marcus Licinius Krasus naprosto nejslabším členem triumvirátu. Byl sice zdaleka nejbohatším, ale slávou a bojovými zkušenostmi a vítězstvími se jim nemohl naprosto rovnat. Cezar úspěšně bojoval v Gálii, Pompeius na východě a Krasus stále seděl v Římě. Ztrácel tím samozřejmě prestiž a pomalu se s ním v Senátu přestávalo počítat jako s vlivným mužem triumvirát. Pro zvýšení své prestiže sebral sedm legií a vytahl s nimi proti partské říši. Putoval svojském po proudu Eufratu, pak opustil bezpečí skýtající řeku a vydal se na rovinatou poušť. Jenomže partové měli vynikající jízdu právě kvůli morfologii terénu které se legionářská jízda vůbec nemohla rovnat. A tak se z s tímto rozhodnutím dopustil největší chyby ve svém životě a byla to chyba osudná. Na svou výpravu se vydá roku 53 před naším letopočtem. Ale válka partu s Římem trvala již více než rok a vojevůdce partu Surénas měl todíž dostatek času, prostudovat římskou bojovou taktiku a jejich způsob boje. Moc dobře věděl Surénus. Jakmile by dopustil boj zblízka, tedy muž proti muži, jeho pěchota by pěšákům z římských legí neměla naprosto žádnou šanci. A tak zvolil naprosto jinou taktiku boje, založenou pouze na svém skvělém jezdectvu. Na počátku tažení nekladli partové římanům vůbec žádný odpor. Pouze jejich pochodovou sestavu pozorovali a podávali o pohybu legií Surénovi nepřetržité zprávy. Krasus zvolil při pochodu do vnitra partie klasické rozestavení římských legií na pochodu. Roztáhl své jednotky do dlouhé linie a po obou bocích umístil svou jízdu. Takto pochodovali legie několik dní, ale pak si Krasus pochodovou linii rozmyslel a své legie přeskupil. Vytvořil čtvercovou formaci, <kly> při které každou stranu čtverce tvořilo 12 kohort a část jízdy. Takto sformované dopochodovaly legie přes poušť až k řece Balisos. Velitelé klasa nabádali, aby se zde zastavili, protože to bylo velmi příhodné místo na vybudování tradičního opevněného tábora. Ale Krasus byl jiného názoru. Rozhodl se pochodovat dále. Netušil, že rozhodnutí jeho velitelů by mohlo vojsko zachránit. Takto legie putovaly do míst, kde již na ně čekal připravený nepřítel. Partové. Krasus disponoval, jak jsem mi řekl, sedmi legiemi, tedy asi 40 tisíci mužů, včetně jízdy. Proti ním nyní stálo jenom 9 tisíc skvělých jízdních lučišníků a tisíc elitních, partských těžkých jedců, my již víme, že tyto těžcí jezdci se nazývali katafrakti. Byli celý obrnění, včetně koní, kteří byli neobyčejně velcí, silní a vycvičení k tomu, aby sami od sebe napadali kopity a zuby nepřítele. A bitva u partského města Kar začala. Partové přesně věděli, kde se římané nacházejí a když byli na doslech, spustili obrovský hluk bubnovali na ohromné dunivé bubny, troubili na trumpety. A to mělo dvojí účel. Prvním bylo nahnat legionářům strach a druhým pak poplašení koní římské jízdy. V zápěti na římské formace zautočila parcká lehká jízda s dlouhými kopími. No a uspěla. Legie se již naučili bránit se proti ním hradbou štítů. Lehkým parským jezdcům se nepodařilo rozvrátit římské řady a proto je Surénas stáhl a nařídil jim celou římskou formaci obklíči. Krasus ve své nabubřelosti si myslel, že odražením této lehké jízdy má v bitvě navrh a tak proti lehkooděncům obklíčujícím jeho formace poslal své lehkooděnce. Jenomže na to právě parčí lehkooděnci čekali. Jakmile se římané sešikovali do útoku a opustili své formace, želvy, partové je zasypali celým mračným šípům, přičemž neustále jezdili kolem nich a stříleli za jízdy, řídíce své koně pouze nohami. Teprve nyní si Krasus uvědomil sílu nepřítele, ale bylo již pozdě. Surená právě nyní vydal rozkaz celé své jízde, která velice rychle obklopila formace legií, které nyní byly zcela bezmocné a ze všech stran na legie pálili šíp za šípem. Krasus vydal rozkaz své těžké jízdě zautočit na nepřátelskou jízdu, ale lehká parská jízda boj zblízka nepřipustila. Ustupovala, ale neustále na římskou jízdu, která je pronásledovala, vystřelovala své šípy, přičemž skvělí parčtí jezdci seděli na koních obráceně, a takže mohli i při ústupu ovládat dobře své luky a dobře mířit. Nakonec se proti parským městcům vydali římští pěšáci a snažili se vynutit si boj zblízka. Jenomže jízdní ručišníky před pěšáky opět ustoupili. Římané znovu utvořili formaci znávou jako želva, říkali ji testudo, kdy spojili své štíty jak nad hlavami, tak v bocích a byli tím chráněni proti šípům. Jenomže želva je na druhou stranu zpomalila v útoku, ale i v manévrování. A právě toto, ta želva, byla příležitost pro parské katafrakty. Ti, napadali želvy, těmi svými koněmi obrněními rozvrátili ty štíty a celou tu informaci a působili mezi pěšáky těžké ztráty. Jakmile však legionáři rozpustili želvy, aby napadli katafrakty, tak ti se okamžitě stáhli. A naopak jízdní lučišníci zase začali decimovat legionáře přesně mířícími šípy. Krasus doufal, že legionáři vydrží, nežli partum dojdou šípy a konečně dojde k boji zblízka. Jenomže toho se nedočkal. Surenás si byl dobře vědom toho, že to nesmí dopustit. Takže jízdní lučišníci měli zásobu šípu, co jen uvezli. A když jim začali docházet, odjeli opodál, kde již čekali nákladní velbloudi přímo obložení vaky ze šípy. Jezdec sebral vždycky celý jeden vak, zavěsil jej na sedlo a vrátil se do bitvy s novou a velkou zásobou šípů. To znamenalo, že Říma nebyli ostřelováni v podstatě neustále a bez přerušení. I když byli legionáři proti šípům chráněni brněním, přece jenom stále více šípů našlo cestu mezi jednotlivými části brnění a legionáři umírali, aniž by aspoň jednou použili svůj obávaný meč v boji na blízko. Legie tak byly neustále obklíčené. ní rozhodl, že se pokusí obklíčení rozvrátit a tak vydal rozkaz svému synovi Publiovi, aby z 1300 jezdci, osmi kohortami pěšáků a pětisty lučišníky zautočil na jednom místě na oblehatele a pokusil se jejich sevření rozvrátit. Publius zaútočil své hemenci mládí a opravdu. Partové začali ustupovat a posléze svůj ústup zrychlili v útěk a přišla další osudná chyba pro rodinu Krasa. Mladý Publius Krasus, namísto toho, aby Mezoru v oblíčení svými muži zajistil a zbytek vojska jí mohl uniknout z oblíčení, dal se svými, se, se svými jízdními do zběsilého pronásledování prchajících partů. Publius byl mladý a neskušený a zaplatil to životem a s ním i ostatní. Partové totiž ústup jenom přestírali. Náhle se otočili, to v době, kdy se za římskými jezdci a pěšáky v průrvě obklíčení sevřeli řady dalších partů a celá publiová jednotka byla obklíčena a pobyta do jednoho. Suréna se samozřejmě mladého krasa znal a tak nechali jeho hlavu useknout, nabodnout na oštěp a partové s ní projížděli s tou nabodnutou hlavou toho syna krasa Kolem říských jednotek. To na legionáře působilo samozřejmě destruktivně a není se co divit. Po celý den trval boj, kdy se vlastně obávaná římská pěchota nedostala k boji. V noci boj ustal. Krasus se s armádou stáhl do města Kar, přeskal, přečkal zde noc a ráno se pokusil odvést zbytek své armády zpátky do Sýrie. Padla však mlha. No, přece jen řeka byla nedaleko. <těk> a byla velmi špatná viditelnost. A proto Krasus rozdělil armádu na několik menších skupin. Další obrovská strategická chyba. Partové pak jednotlivé skupiny s velkou převahou vždycky obklíčili a ničili. Skupinu, kde byl i sám Krasus, také obklíčili, ale nenapadli. Namísto napadení a zlikvidování k této Krasově skupině přijel sám vojevůce Surénas a nabídl Krasový mír. Ten měl jen dvě možnosti, jak, je, jak, je, jak, jak, se zachovat. Buď to přijme mír a půjde do zadětí, nebo budou všichni jeho lidé, včetně něho, do jednoho pobyt. A tady udělal krasu svou další a poslední chybu. Souhlasil s mírem. Namísto toho, aby se dal s legionáři, kteří mu to radili, do sebevraženého boje a padl na polici. Krasus se na místo toho vydal do zajetí. Podle antického dějepise Plutarcha odvedli partové krasa do svého tábora. Tam schromáždili celé vojsko a Krasus byl popraven strašlivým způsobem. Surénas dal rozstavit zlato a se slovy, když byl Krasus tak chamtivý a zlato tak miloval, tak ať se s ním teď zalkne. A dal mu zaživa nalít rozstavené zlato do hrdla. Pútarcho zále uvádí, že jeho useknutá hlava byla použita později jako rekvizita pro část divadelní hry Bachantky od básníka Euripida, která byla uvedena na banketu na oslavu vítězství před samotným králem, králů Orodem. A takto skončil vítěz nad Spartakem a největší bohář Říma v té době. Tato bitva byla jednou z největších římských porážek v dějinách. Padlo v ní přes 20 tisíc vojáků, přes 10 tisíc jich bylo zajato a prodáno do otroctví, zatímco u partu byly ztráty nepatrné. A nejvíce mrtvých bylo v řadách právě katafraktů, kteří se jediní dostali do příbého boje s pěšáky. Těch katafraktů padlo 38. Taky málo. Po strašlivé smrti krasa, tak zbyli jen dva členové původního triumvirátu. A to Gaius Julius Caesar a Gneus Pompeius Magna. Caesar měl poté ještě plno práce s Gali a musel se věnovat upevnění moci v Říma v Gálii, čehož se snažil využít Pompeius, aby převzal nad Římem a republikou plnou moc. Již dříve provdal Caesar za Pompeia svou dceru Lujulii, aby příbuzenský vztah obrousil hrany. Ale ta, roce 54 před naším letopočtem zemřela při porodu. A Pompeius se okamžitě začal, a to proti Cézarovi, ucházet o přízeň optimátů. Oni byli populárové. Cezar stále ještě zaměstnán v Gálii, ve snaze, aby udržel spojenectví, nabíbil Pompejovi ruku jedné ze svých praneteří. Ale Pompejus odmítl a vzal si za manželku Cornelii Metelu, což byla dcera Metela Scipiona, jednoho z nejúhlavnějších nepřátel Cezara. A mělo to okamžité výsledky. Pompejus se nechal zvolit do senátu a byl iniciátorem senátorské výzvy Cezarovi v roce 50 před naším letopočtem, aby rozpustil svou armádu a vrátil se do Říma, protože mu skončilo období pro konzula v Gálii. Zároveň mu senát v čele s Pompejem zakázal ucházet se opět o nový konzulát a odmítl mu přidělit i novou provincii. Cezar věděl, že jakmile by se bez armády vrátil do Říma, jeho kariéra by skončila a navíc by byl určitě obžalován z porušování příkazu senátu a skončil by i jeho život. A rozhodl se hrát babák. Bylo to 10. ledna 49 před naším letopočtem. Kdy jenom s jedinou legií, která byla ochotná do toho jít, ty ostatní ne, překročil tehdejší hraniční řeku Rubikon. To byla hraniční řeka Římského impéria. A zahájil tak další etapu občanských válek v končící Římské republiky. Tehdy, jakmile byl s onou jedinou legií na druhém římském břehu za řekou Rubikon, prohlásil slavnou větu, která stoupila do něj. Schromáždil vojáky a řekl pouze, alea jakta est, což je ono známé české kostky jsou vrženy. Legionáři, jeho nejvěrnější a nejbojovnější 13. legie, mu tehdy na druhém břehu Rubikonu přísahali, že Cezara nikdy neopustí a půjdou s ním tam, kam je povede, i kdyby měli všichni zemřít. A Cezar vyrazil na pochod na Řím. Téměř všechna města na severu Itálie, kudy se svou legí táhl, se k němu okamžitě přidávala, protože měl mnohem větší důvěru nežli Pompeius, kterého lid nazýval zrádcem. Senát proti Cezarovi okamžitě zverboval veliké vojsko, ale byly to málo, vycvičení nováčci. A navíc měli senátoři podezření, že mnoho z nových legionářů tajně straní Cezarovi a proto tomuto vojsku příliš nevěřili a Cezara tak měli obrovský strach. Všichni optimáti, včetně Katona Mladšího, a Metela Scipiona uprchli z Říma na jich a do čela nově vybudovaného vojska postavili Pompeja. Ten, přestože měl jeho vojsko násobnou počevní převahu a Cezar stále pouze svou věrnou 13. legii, se mu neodvážil postavit v otevřené bitvě. A tak i s celým vojskem ustupoval směrem na město Brundisia. Dneska je to známé město Brindisi. Cezar je usilovně pronásledoval a doufal, že Pompeja, všechny optimáty, senátory a své nepřátelé dostihne a polapí ještě dříve, než vtli před ním ujedou po moři do Řecka. Kdy však dorazil se svou legií do Brindisia, bylo město téměř prázdné. Všichni i s části vojska odjeli právě na lodích do Řecka. Zbytek vojáků se okamžitě a rád přidal k Cezarovi. Ten pak scháněl lodě, aby se vydal za nimi, ale nesehnal je. Buď všechny lodě odjeli a ty, které neodjeli, nechal Pompeius spálit, aby zabránil Cezarovi v pronásledování i do Řecka. A tehdy pronesl Cezar před vojáky další řeč, aby jim nastínil své další plány. Řekl, nejprve budu bojovat proti vojsku bez vojevůdce a potom se obrátím proti vojevůdci bez vojska. A vydal se zničit Pompejovo vojsko do Hispánie. Jelikož již předtím ovládl Řím, Nechal tam svého věrného Marka Emília Lepida v tom Římě jako prefekta a zprávu Itálie mu dal za, za úkol, která mu již teď fakticky ležela u nohou. Takže Marku Emiliu Lepidovi dal do zprávy samotné město a celou Itálii dalšímu velkému příteli Marku Antoniovi. O tom ještě bude hodně řeč. Pak během neuvěřitelného, rychlého pochodu, trvajícího 27 dní, dorazil k městu Masílie. Dneska je to Marseille. Oblehl ho a rychle dobil. Odtud pokračoval do Hispánie. Zde se střetl s Pompejovým voskem v bitvě u Ilerny a naprosto ho rozprášil. Poté se triumfálně vrátil do Říma, kde byl ustanoven diktátorem, přičemž Marcus Antonius byl ustanoven velitelem veškeré římské jízdy. To byla v podstatě druhá nejvyšší vojenská hodnost pozici diktátora vydržel ale jenom, tedy Cezar, jedenáct dní. Pak prohlásil, že je mu nade vše veškerou moc milejší demokratická volba a titulu diktátora se vzdal. Věděl moc dobře, proč to udělal. Okamžitě byl totiž po druhé zvolen senátem konzulem. A již jako konzul, právoplatně zvolený, se z 15 tisíci muži, legionáři, Vydal do Řecka proti Pompejovi. Ten měl neustále velkou početní převahu, a tak v první bitvě u Dirháchia byl Cezar poražen a své vojsko zachránil opět svou geniální strategií, takže nebylo zničeno. Musel se však stáhnout do Tesálie a počkat, až dorazí celé jeho vojsko, které při této bitvě bylo ještě na cestě. A následovala bitva u Farsálu při níž měl Pompeius opět velkou převahu jak v pěchotě, tak i v jízdě. A my se na tuto bitvu podíváme podrobněji. Pompeius měl dvakrát větší vojsko než César, ale ten byl skutečně geniální vojevůdce. Bitva se strhla 9. srpna roku 48 před naším letopočtem. Podívejme se nejdříve na síly obou protivníků. Na jedné straně stáli příznivci populárů, tedy Cezarovci, v čele s geniálním Gájem Juliem Cezarem, kterému pomáhal Marcus Antonius a další dva podvelitelé. Disponoval celkem 22 tisíci legionářů, pěšáků a k tomu bylo tisíc jezdců. <kly> Proti němu stáli zástupci optimátů, pompejovci, s gnájem Pompejem jako vojevůdcem, kterému pomáhali další generálové, například Labienus, montoval se do toho i senátor Metellus Scipio a Lucius Ahenba Barbus u Labiena, to je zajímavé, že ten nejdříve sloužil pod Cezarem ve válce galské, ale pak přeběhl a dal se k Pompejovi. Ten Lucius Ahenbavr Barbus v bitvě nakonec zahynul. No a pak se na bitvě podílel i generál Lucius Cornelius Lentulus. Optimáti měli k dispozici přes 40 000, legionářů, pěšáků a až 6700 jízdí. Ovšem u jezdců se tehdejší prameny liší. Jeden uvádí jmenované číslo, tedy 6700, zatímco ostatní uvádějí jenom 3000 jezdců. Kdo z nich měl pravdu, již nezjistíme. Po bitvě, kterou Cezar drtivě vyhrál, měl až 1200 mrtvých a 2000 raněných ale i zde se počty liší u jednotlivých autorů. Například historik Polius uvádí jen 230 mrtvých. U Pompeja pak Polius uvádí 6000 mrtvých, mrtvých, ale jiný autor uvádí dokonce 15 000 mrtvých a velmi mnoho raněných. A tak se nyní ve stručnosti podívám na, bitvy, na průběh bitvy u Farsálu. Pompeius si byl vědom své ohromné převahy v jízdě a chtěl ji využít. Proto jeho jízda měla zautočit na pravé křídlo Cezarova vojska. Jenomže ten měl k dispozici vynikající špehy a díky jim znal plán protivníka. Proto, ač měl početně slabší vojsko, vyčlenil svých nejlepších 2000 mužů v šesti kohortách a přesunul je na pravé křídlo. Tajně. Pak brzy ráno vydal Pompejus rozkaz útoku. Jeho jízda se rozila proti pravému křídlu a předpokládalo snadné vítězství nad mnohem mladším protivníkem ale právě tam narazila na vybrané kohorty a ty už si uměli s jízdou poradit. Navíc César věděl, že tito jezdci byli vybráni z římské aristokracie a zohavení se mladí aristokrati báli více než smrti. A proto vydal César kohortám, všem jednotlivým vojákům, rozkaz, aby sekali ty aristokratické jezdce do tváří. Skutečně toto nakonec rozhodlo a mladí aristokrati otočili koně a raději prchli, než aby se nechali zmrzačit. Zatímco zde útočila Pompejová jízda, střety obou, středy obou armád již střetly. Cezarová jízda zaútočila na nepřátelské nekryté křídlo z boku. Právě tam chyběly ty, jezdci, co zaútočili, zaútočili na to pravé křídlo. A ta po útěku Ariktus, eh, po útěku aristokratické jízy to bylo bez obrany, to křídlo. No a také Cezarovi legie zcela rozvrátili. A v pompejových řadách vznikly mezery, do kterých se jako povodeň nejvyšší možnou rychlostí vřítili převelice zkušené jednotky legionářských veteránů. Oni tam utíkali, co jim nohy stačili a pobíjeli všechno, co jim stálo v cestě. Nakonec to už panoval v Pompejové armádě naprostý chaos a mnoho jednotek začalo utíkat, zamířili veteráni přímo na Pompeju v tábor a dobili ho. A v tu chvíli upadl Pompejus z dostavu naprostého ustrnutí, ustrnutí a když viděl Cezarovi vojáky ve svém opevněném táboře, jak ho lehce dobili, jenom pronesl, tak se tedy dostali už i do tábora a zůstal sedět na koni. No, ty jeho gardisti ho uchopili z každé jedné strany a naprosto strnulého a neschopného eh, ho vyvedli a utekli s ním pryč. Po tomto vítězství se k Cezarovi přidali všechny provincie v Řecku a Malé Ázii. V rukou Pompejovců tak zůstal jenom Afrika. A právě Pompejus před Cezarem utekl do Egypta na dvůr Faraona. Jenomže ten se obával z nepřátelici Cezara a tak raději nechal svého někdejšího přítele a spojence Pompeja zavraždit. Ačkoliv byl hlavní protagonista optimátu Pompeju Smrtev, občanská válka v Římě trvala ještě další tři roky. Svoje vojevucovské umění musel Cezar prokázat ještě ve dvou dalších bitvách, v bitvě u Mundy a v bitvě u Tapsu. A na tuto bitvu se také podíváme podrobněji. Nejdříve se na dlužem vysvětlení, co se vlastně stalo po zavraždění Pompea. Faraon, který se k smrti bál římských legií, na důkaz své oddanosti Římu poslal v koši uťatou hlavu Pompeja Cézarovi. Toho to urazilo. Přece jenom dříve byl s jeho přítelem a spojencem, než jej ovládla touha po absolutní moci, a tak se Cézar i s vojskem vypravil do Egypta. Faraona nejdříve se sadil a toho, kdo Pompea vlastnoučně zavraždil, nechal pak veřejně popravit. Jelikož se zde stále nacházelo mnoho pompejových spojenců, chtěl je porazit co nejdříve, protože se nechtěl v Africe dlouho zdržovat. Zpočátku to byly jen potičky, které jeho legie hravě vyhrály, ale potom se pompejovská stana sjednotila a vše vyvrcholilo v rozhodující bitvou v okolí přístavu Tapsus. Přístav se nacházel na úzkém pruhu země vybíhajícího do Středozemního moře. Pro Cezara to nevypadalo příliš dobře. Právě v přístavu města Tapsus se nacházela většina loďstva Pompejovců. Proto musel Cezar město obsadit a odvážně tam přesunul své vojsko. Příznivci Pompeja dobře věděli, že se nyní bude jednat o vše a uvědomili si, že nyní mohou Cezara celkem snadno obklíčit. Jenomže museli přehradit obě šíje, což byly jedině dvě cesty k městu. Napadlo to zavilého nepřítele Cezara Scipia. Ten disponoval celou řadou římských legií, ale my se na rozložení sil podíváme podrobněji. Na straně populárů v čele s Gajem Juliem Cezarem, Cezarem stálo tehdy osm legií, což obnášelo 50 tisíc pěšáků a 5 tisíc jezdců. Strana optimátů v jejich čele stál Meterus Scipio, dále pak Marcus Petrius a numický král Juba I. bylo 12 legií, což obnášelo 72 tisíc pěšáků a 14 500 jezdců a Scipio měl i 60 válečných slon. Po vítězné bitvě měl Cezar pouze kolem tisícovky strát. Druhá strana měla strát desetkrát více, přes 10 tisíc mužů. Bylo to drtivé vítězství strategicky skvělého Cezara. A nyní budu pokračovat v líčení této bitvy u Tapsu, která se konala v roce 46 před naším letopočtem. Cezar si byl vědom toho, že taktika, kterou zvolil, by mu mohla být osudná a proto musel a také udělal jedinou věc, která jej mohla zachránit. Obsadil vstupní prostory na obou stranách, na obou šídích. Na té severní byl Scipio s většinou větš svého vojska, včetně slonů. Za postavením svých legí nechal vybudovat opevněný tábor, tedy Scipion, zatímco na jižní šíji stála vojska numického krále Juby. Který tam nechal podle římského vzoru vybudovat vlastní opevněný tábor. Toto opatření přinutila Cezara, aby své již tak menší vojsko rozdělil na dvě skupiny. A tu větší a silnější nasměroval proti Scipionovi, kde se rozhodl útočit. Zatímco na jihu se měly jeho méně početné legie pouze bránit Jubovým útokům. A zde pověřil velením legáta a sprenáta. Cezar byl pozoruhodný statek, to již víme. A proto naprosto věděl, že Scipio musí jím obsazený prostor co nejvíce zúžit, aby se legionářské kohorty nemohly rychle přemístěvat vzhledem k malému manipulačnímu prostoru. A také jediné, co mu zbývalo, byl rychlý útok jako první a prolomení obklíčení Scipionových vojsk. Nechal proto své vojsko velmi rychle nastoupit k bitvě v obvyklém postavení. Scipio to věděl a i on nechal své legie sešikovat velice rychle. Ale. Nyní se stalo něco, co mohlo Cezarovi všechno zhatit. Příslušníci deváté a desáté legie mu náhle odmítli pošlu. Dokonce donutili trubače, aby zatroubili předčasně do útoku. Ale obě dvě legie zůstaly stát a do toho útoku nešly. A byl to útok předčasný. Ostatní se domnívali ty legie, že nastal čas a vrhli se do útoku na Maury judského krále. Jeho jízda se před legiemi rozprchla. Nedostatečně vycvičení váleční sloni se polekali zmotu a hluku bitvy a začali utíkat, ale zpátky tedy přes řady Scipia. Řady vojáků byly velmi těsné a sloni rozdupali obrovské množství vojáků, kteří před nimi neměli kam utíkat. Ti, kteří unikli splašeným a strachy šílným slonům, se pak nestačili sformovat, když se na ně vrhli Cézarovi odíry. Zároveň zautočili i legie z druhé strany a Scipionová armáda se dala celá na útěk. Při něm docházelo k obrovskému masakru prchajících vojáků. Scipionovi se přesto všechno ještě podařilo nasměrovat několik oddílů směrem k táboru numického krále Juby, ale ani tento manévr se Scipionovi nepodařil, nebo jej pronásledovala jenom polovina Cezarovy armády. Zatímco ta druhá polovina se spojila s odřadem pod velením Asprenáta, který měl před Jubou chránit Cezaru v týl a společně pak tvrdě zaútočili na Jubu v tábor a poměrně lehce ho dobili. Ti ze cipioných vojáků, kteří unikli masakru a zcela vyčerpání dorazili k táboru Juby, zjistili, že už tam jsou Cezarovi vojáci a tak se chtěli spasit útěkem jinde. Jenomže nebylo kam utíkat. Museli jen k mořskému pobřeží na tamní výšiny. No a tam už je dostihl nepřítel, tedy jeho jízda, a dokončil pro Scipionů armádu díl zkázy, neboť už neměli ti vojáci jednotného velení. Dílem byli pobyti a dílem zajati, aby byli prodáni později do otroctví. V této bitvě, nebo hned po ní při pronásledování, také zahynul nejen úravní nepřítel Cezara Scipion, ale i král Juba a hlavně ten, kdo nepřátelství vůči Cezarovi již v vyprovokoval senátor Kato mladší. Po tomto vítězství republikánské naděje optimátů ještě trvaly, ale zbytek jejich vojsk následně porazil César v poslední bitvě u Mundy v roce 45 před naším letopočtem a římská občanská válka definitivně skončila a s ní skončila i staletá éra římské republiky. K tomu ale ještě nějaký ten rok chyběl. V září roku 45 před naším letopočtem se Cezar vrátil triumfálně do Říma a zachoval se tak, jak to nikdo nečekal. Na msty a proskripce svých nepřátel Cezar jim všem udělil naprostou milost a nechali na pokoj. Mnoho z jeho někdejších nepřátel si tímto střísným krokem tak získal na svou stranu. Senátem mu bylo přiznáno navždy nosit při všech veřejných příležitostech roucho triumfátora, včetně purpurové roby do nich se dříve před stavetími odívali římští králové. Zároveň směl stále nosit na hlavě Vavřínový věnec, ovšem pod kterým on umně skrýval svou uh, plej. Senát mu dále přiznal doživotní titul diktátora, čím se stal fakticky neomezeným vládcem Říma. Ku podivu, až svým jménem dal navždy vzniknout titulu císař, sám se nikdy císařem nestal. Dal v Římě a ve všech provinciích razit peníze se svým portrétem. A jeho sochy byly snad všude. Stalo se to poprvé v dějinách Říma, aby byl žijící Říman zobrazován na minci. V roku 45 před naším letopoštem se César vzdal svého čtvrtého konzulátu, ale však již byl diktátorem a neomezeným vládcem, ale sám za sebe určil dva nové konzuly a to Quinta Fabia Maxima a Gaia Trebonia. Tím ale značně popudil, popudil Senát, protože fakticky úmyslně ignoroval republikánský systém volit. Voleb. Volit konzuly mohl jenom Senát a najednou se na něj Cezar totálně vykašlal a zvolil si ty senátory, teda ty, ty konzuly sám. Kromě nespočetních titulů, chrámů, soch, byst a dalších pozorností, však Cezar nezapomínal ani na stát. Zavedl mnoho reform. Kromě jiného zavedl nový zákonodárný řád a další zákony, čím zásadním způsobem reformoval i samotný římský stát. Velmi zjednodušil například možnost nabití římského občanství, jež hojně uděloval galským, hispánským a afrikánským provinciálům, čímž fakticky započala romanizace těchto států. A opět zvýšil počet senátorů ze 600 na 900. My si pamatujeme, že původně bylo senátorů 300. A vřadil mezi ty senátory dokonce některé galské náčelníky. Jenomže tím, aniž by tušil, začal postupný, byť velmi dlouhotrvající proces zániku římské říše právě pod nájezdy Galů, a dalších tehdy barbarských kmenů. Trvalo to ještě několik století, ale tady byl počátek. Velmi mnoho náčelníků těchto kmenů totiž znalo a vědělo systém státní římské zprávy. A byl to opět Cezar, který dal římskému státu 20 nových kolonií, do nichž směřoval obyvatelstvo velmi přelidněného Říma. Byl to také on, kdo dal vysušit rozsáhlé poptymské močály nedaleko Říma, které byly semeništěm komárů a mnoha nemocí jimi šířených. I tohoto si byl Cezar vědom. Zároveň prosadil zákon, že římský občan, dlící více než tři roky, mimo římské impérium, ztrácí občanství, z toho ovšem byli vyňati vojáci, trávící mnohy i více let na válečných výpravách. Prostý lid si Cezar získal například i tím, že dal zákonem zrušit čtvrtinu všech dluhů obyvatel impéria. Upravil například i kalendář. Byl to tzv. juliánský kalendář, ze kterého později, ale to bylo až v roce 1582, dal upravit papež Řehoř 13. do dnes platný gregoriánský kalendář. Cezar v soukromí hovoříval o možném obnovení království a sám sebe viděl jako možného krále. Tím ale vzniklo velké napětí mezi ním a senátem, nebo senátoři by tím pádem přišli o výnosná místa. Jako dneska. Ale o tom, jak to všechno začalo, probíhalo a neslavě skončilo si povíme opět až za týden v neděli ve stejnou dobu. Dneska jenom připomenu jednu věc. Možná jste si říkali, vy kdo znáte historii, a kde je výprava do Egypta? Kde má místo ve vyprávění egyptská královna Kleopatra. To jsem záměrně u vyprávění o Cezarovi vynechal, protože se prolíná z historií Egypta. A až se dostanu do líčení e egyptských dějin, tam o tom budu teprve hovořit, protože ono se to víc týkalo Egyptských dějin nežli římských dějin. Na římských dějinách neměla Kleopatra příliš velký vliv, když to v egyptských dějinách byla zásadní jedno, jednou ze zásadních postav faktického konce Egyptské říše. Takže vy, vážení přátelé, kteří vydržíte u našeho nebo u mého cyklu, tak se určitě vyprávění o tom, jak to vlastně bylo. Mezi Cezarem a Kleopatrou, ale také později Markem Antoniem a Kleopatro, Kleopatrou, tak se to dozvíte podrobněji. Takže teď ale budeme příští týden hovořit o konci Kája Julia Cezara a o tom, co jeho smrtí vzniklo za Madreis. Takže to je pro dnešek ode mne vše. A já se s vámi loučím. No a posledu, pustíme si znova celou píseň od Věry Špinarové, kterou jsem musel kvůli času useknout, takže si ji dáme teď na závěr celou.